Čus, já jsem zpět s dalším videem a dneska toho mám docela dost pro tohle video, ale nejdřív půjdeme jezdit samozřejmě, kde jsem asi dobře víte, ale dneska tady budeme mít opravdu hodně, hodně speciální hosty, takže máte se na co těšit, já se na to těším taky a později v tomhle videu taky vyhlásím vítěze soutěže o ten modrý rám, kterou jsem udělal asi 2 týdny zpátky, takže je toho víc, takže pojďme do toho. Oh man, Jakub Wenzel! Jak jsem říkal, máme tady dneska docela vzácný hosty. Přijela celá Masters of Dirt partička z Rakouska, s nimi taky Nikolaj Rogatkin, takže dneska bude velká session. A kluci by tady měli zůstávat víc dní, takže vypadá, že možná pojezdíme i víc nějakých spotů společně, což by bylo super. Tak jo, jdeme jezdit. Tak to děláš, opo twistra. Tak jo, session na flatbagu je hotová. Musím říct, že kluci teda se tady docela vyndavali. Já jsem úplně necítil, že bych měl dělat nějaký úplně nový triky, jedno nový kombo. Ale ty věci, co tady zkoušeli, byly docela nesmyslný. No a teď samozřejmě máme nafouknutý už dopad a dáme ještě poježdění tam, protože to je tady prostě stejně nejlepší. So, where how are we going? Okay, you go big one. You go after me. Yeah. Yeah. Alright, alright. Yeah. Yeah. All right, boys. Yeah, let's you go. You go super fast, right? Yeah.
docela dobře vyndaný vláčky. Takovýhle session tady moc nemýváme. Je to docela dobrý, jako mít takovouhle partičku lidí tady. It is my first time, not in Czech. I did some BMX contest back in the day in Prague and stuff, but it's my first time in Czech in a while. First time in this village, I don't know what it's called, but one of the best places to learn tricks in the world. Some awesome Czech riders here with us, and yeah, loving it. Tak dneska nastala konečně ta chvíle vyhlášení té soutěže. Asi před 14 dněma necelýma jsem stavěl tady tohle z toho novýho dirťáka černozelenýho a v rámci té stavby jsem tam vyhlásil takovou soutěž o ten můj předchozí modrej rám Rose Bikes The Bruce. Takže dneska se na to budeme podívat a vyhlásím to, kdo vlastně tenhle ten rám získá. No ale ještě než se do toho pustíme, tak si myslím, že by bylo fajn se ještě jednou podívat na nějaký detaily tohohle z toho novýho kola, protože je toho tam fakt spoustu a ještě jednou bych tomu chtěl dát prostor. Byl jsem fakt příjemně překvapený, kolik z vás zapojilo do téhle soutěže. Bylo to opravdu jednoduchý, stačilo okomentovat, jak by se měl jmenovat tady tenhle ten novej dirťák. A v podstatě normálně mívám u svých videí nějakých třeba 100-150 komentářů. A u tohohle z toho videa je v tuhle chvíli nějakých 3700 komentářů. Takže zabralo mi to docela dost času se tím vůbec probrat. Ta soutěž o tenhle ten rám byl v podstatě takový teaser, taková zkouška toho, co přijde příště, protože vlastně nedávno jsme překonali společně hranici 40 000 odběratelů, za což vám moc díky, ale už teďka mám domluvený, že až se společně dostaneme na 50 000, tak z Rose Bikes máme připravenou mnohem větší soutěž. Nebudu teďka prozrazovat, o co přesně půjde, jak to bude fungovat a tak dále, ale myslím, že se máte na co těšit. Takže pokud sledujete moje videa, ještě nejste odběrateli tohohle z toho kanálu, tak určitě tak udělejte. A čím dřív se tak stane, tak tím dřív tady bude mnohem větší soutěž, kterou jsem ještě nikdy nedělal a myslím, že se fakt máte na co těšit. V těch názvech se tam to hodně opakovalo, musím říct. Nejvíc se tam prostě objevovaly nějaký obdoby Shrek a Hulk, nějaký obměny tady tohohle z toho, ale bylo tam docela hodně i vtipných názvů. Jestli si dobře vzpomínám, byly tam věci jako žabí hlen a žabí útok nebo zelňačka, takže to musím říct, že mě docela pobavilo. Ale tenhle ten modrej rám, Rose Bikes The Bruce, dostane ode mě člověk z kanálu s názvem Denny, který nazval tohle nový
černozelený kolo, jako vodníková dlouhá chvíle, což mě docela pobavilo, musím říct upřímně. Nevím přesně, co dělá takový vodník v dlouhý chvíli a nevím, co ti to na tom přesně připomnělo, ale musím říct, že mě to pobavilo a za to dostaneš tenhle ten modrý rám, jak už jsem říkal. Tak jo, to bude už pomalu všechno pro tohle video. Já moc děkuju všem, kteří se zapojili do té soutěže a gratuluju samozřejmě výherci. A myslete na to, že samozřejmě tady pro vás bude mnohem větší soutěž, už doufám, že brzy. Takže pokud neodebíráte kanál, tak určitě klikněte na odběr, tak ať se dostaneme na tu další hranici co nejdřív. A já vám slibuju, že se máte fakt na co těšit, protože takhle velkou soutěž jsem tady ještě nikdy nedělal. Tak jo, to už je úplně všechno pro dnešek a já vám díky za sledování a mějte se pěkně. Čus!